den. Hledáte byt v klidné obci? Pak jsem pro vás v Chodové plané, 10 km od Mariánských lázní, nalezl něco velice unikátního. Jmenuji se Jakub Belobrat, jsem váš realitní makléř pro Karlovarský a Plzeňský kraj a myslím, že i se mnou jste našli to, co jste hledali. Pojďte se podívat. Nemovitost v dispozici 3+KK, celkové výměře 64 metrů čtverečních, je velice světle tónovaná, a to díky svým třem oknům směřujícím do tří světových stran. Asi největší dominantou nemovitosti je kuchyňská linka s novými spotřebiči, která čeká na svého prvního uživatele. Velice nadčasově řešená koupelna, ke které nemám asi co dodat. Nemovitost jistě ocení i rodiny s dětmi, a to díky hřišti, které je situované přímo pod okny nemovitosti. Pokud se vám byt líbil, anebo pokud si přejete, aby vaše nemovitost byla prodávaná právě takto, neváhejte mě kontaktovat.